Já vám říkám, udaš udaš Brawl Stars. Jo, a já myslím, že jsem si ještě Brawl Stars nehrál, protože mi fakt... Mě mobil nabíjel 70%. 5,5 hodiny, nebo 5 hodin a 40 minut. 70%. No, příšerný. 73 coinů, to je docela slušný. Znám u kamoře, na Taru jsem teďka quest měl. Ne, duách, jo. Ok, teď co jsem si koupil. Ej. Normálně, to má nějaký nový hlas, ty no. Že on tehdy říkají, jenom ty dvě. Ale to jsem si všim u víc bravlerů. Že mi přijde, že oni říkají, že takhle v té hře říkají takhle nějaký dvě, tři prostě a... Ale Edgare, to musíš dávat. Dělej, dej mi to, ne, ježiš, ten Edgar je fakt totální kaštar, hej, to se neví. Tak toto nám nevyšlo drobně, jo, nevadí, stává se. Jdem na další hru. Když jsem tady, tak budu bránit. Yes, je tam první. Ale tak seš cement. A proč zase je Frank proti nám, ty vole? A proč si zase píšou, když já natáčím, to je fakt prokletí, ty vole. Ježíš, tady je Helena. Ale tohle musíme vyhrát. Ale no tak, to není fér. Teď jsme jako měli štěstí, jo? Ale... Za co je naštvaná, WTF? Jak dáme góla teďka, tak co jsi hnedka naštvaná. No to teďka rovno. Ale no tak! Kam, proč se mi to seká furt? Mám tak debilní internet do píka. Reklamuju ho! Reklamuju náš internet! Teď to kvůli tomu zase prohrajeme, že jo? Jako já bych to asi stejně neubránil, protože... Jak chceš s Mortisem? Já měl míč, mi chtěl říct to. Tak to je super. Oni to dají ještě před prodloužením, vole.
Ale v tom prodloužení to bude mít ta Shelly i Frank docela hardcore, takže... Ne, oni to... Ty hrajou... Sejnamo, a... Jak vám může tohle projít? Ježíš, oni jsou úplně debilní, ty lidi. Můžeš mi říct, jak jim může tohle projít, ty vole? Bůh se může. OK. Aspoň nám tam zničil branku, což se mi velmi líbí, jako. Ale kde je zase náš tým? Tam nechaj projít úplně. Vole. Ona tam prostě je. Můžu už dát gola? Nemůžu. A ještě po mně jako střílíš. Kámo, to je... To už je snad čtvrtá hra, kdy jsem chytil nějakýho dementa. Ale ty randomáci jsou pak úplně příšerný. Konečně, mám dva, co vidějí přes on má dokonce gold mortise, ty vole. Ježiš, vám to nedal, to je... Jestli fakt nevyhrajeme ani tohle, tak to nemáme šanci vyhrát tohle. Že tohle nevyhráte jako vrchol. Ježiš, on si takhle mysne účko, to je matlé. Jako neříkám, že se mi to nestane, jo. Můžeš mi říct, proč to odpaluješ tam? A proč ten bou po něm nejde, to je debil? Jako reálně, ty lidi jsou úplný... debilové. On je AFK, no jasný. Klidně si buďte, vole. Je zase ten srč. Je strašný. Tak to je úplně gól jako náhodák. Ale to my stejně třeba dostaneme spor to dloužení pak, jo, takže ono je to úplně jedno. A to bychom mohli vyhrát. Ale to není fakt, že jsem naštvaný, jako jo. Ne, kdyby se mi neseklo ovládání do vůní. Ne, on se tam porčnu, já jsem si toho nevšiml. Ale on se tam teleportnul, chápeš to? Já jsem ho jako viděl, ale mě nenapadlo, že je ještě malé jako nějaký. OK, no, tak pojď s tou tarou. Mám vyhrát tři hry.
Tak zkusíme double trouble. A až dáme nějaký počet pohárků, až si dáme jedno druhý místo, tak zkusíme duo showdown. Aby když spadnu, tak... A tak, abych fort byl v tom... Ježíš, on ale kdyby ho nezabil, tak on mě dá rán. On nejde po mně, co to je, tyjo. Normálně zázrak je to, jo. Ne. Však teď se mi to nesekalo už. Ano. Ano, pátý místo, ano. A ještě mohl být čtvrtý. Mohl by ten Edgar Nicholson. Vypadá to, že tomu Edgarovi se to taky seká. A nebo mě, jo? To já ne... Jo, ano, těmu. No, jsi jako tobou asi. Jste tam na něj tři a nedokážete ho sejmout. Tenhle Barley vypadá, když auto aimuje s Barleym, to fakt vypadá, že bude nějaký velký profík, jako jo, to se musí nechat. Mně jste to steká. Mě ho prostě nezabilo, jo, tak. Já bych se asi... Pro dnes jako končil, takže doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud jo, hase, hejte like, odběru další videa, zase čau.